Můžeme teď poskytnout nějakou definitivní informaci, třeba i po vašem veřejném slyšení, jestli se budou nebo nebudou od roku 2017 rušit praktické školy? Tak vidíte, že to veřejné slyšení ještě probíhá. Diskuze je poměrně bouřlivá, ale shodli jsme se napříč všemi účastníky. To znamená, jak zástupci vlády, ministerstva školství, tak také petenty. Tu petici podepsalo více jak 76 tisíc lidí, že rušit v tuto chvíli praktické školy by bylo opravdu katastrofou. Pane Chládku, vy jste politik, říkáte v tuto chvíli. Já jsem se ptal na rok 2017, možná i na budoucnost. Zcela obecně, máme mít nebo nemáme mít praktické školy v našem vzdělávacím systému? V tuto chvíli jejich role je nezastupitelná. Ta strategie je postavená tak, že se nedá uskutečnit. Dnes to zde padlo, není finančně zabezpečena, není personálně zabezpečena. To znamená, my říkáme inkluzi ano, ale teprve po těchto krocích, po finančním zabezpečení a po zabezpečení personálním. A máte nějaký jasný příslib, že se tedy praktické školy rušit nebudou? Ministerstvo školství například tvrdí, že v žádném materiálu nikdy o rušení praktických škol vlastně nemluvilo. Tak jak to tedy? To máte pravdu, to padlo i dnes. Bohužel nastavili tak ty parametry a podmínky, že ty praktické školy v podstatě bude muset zřizovat to zrušit sám, protože na to nebude mít finanční podmínky. Na tom se něco změní? Dnes bylo přislíbeno, že ta diskuze ze strany třeba vládní zmocněnkyně bylo řečeno, že ta diskuze byla podceněna. My nabízíme opět otevření této debaty na půdě Senátu parlamentu České republiky v rámci kulatého stolu, protože je nutné tu diskuzi opět otevřít, strategii projednat a zároveň tam pozveme zástupce jak úřadu vlády, tak ministerstva školství. Protože zde také padla informace, že pro tu strategii hlasoval bývalý ministr Josef Dobeš a při přímé otázce, jestli to četl, tak zástupci ministerstva školství řekli, že ne. To je pro mě opravdu zásadní informace a proto je nutné tu debatu znovu otevřít. A ta debata se tedy povede za jaké situace? Za situace existence praktických škol nebo jejich postupného rušení? Ta se povede za situace existence praktických škol, zatím jsou součástí toho systému, ale samozřejmě musíme respektovat i rozhodnutí Evropského soudu, aby se nestalo to, že v této škole skončí někdo, kdo tam nepatří. Tak a k tomu se právě teď chci dostat k vlastní podstatě inkluze i existence praktických škol. Ono se to stává, o tom se veřejně mluví, že i řada rodičů v některých zejména sociálně vyloučených oblastech chce posílat děti do praktických škol, protože lidově řečeno jinde se nechytnou, budou mít daleko větší problémy a proto i zcela zdravé děti do praktických škol posílají. Jak tomu zabránit? Tak já si myslím, že je nutné zabránit to tím, že podpoříme předškolní vzdělávání a to výrazným způsobem, obzvláště v těch vyloučených lokalitách by to mělo být povinné a bezplatné. Tím zabráníme tomu, že ten odstup těchto dětí z vyloučené lokality od těch ostatních bude hned v první třídě na začátku a poté se dostávají do té praktické školy. Nepřesune se vám ten problém jenom o rok níž z první třídy do předškolního vzdělávání? Já myslím, že ne, protože pak musí následovat krok číslo 2, to znamená, musí být vybavení asistenty, psychologi a speciálními pedagogy u všech základních škol a samozřejmě musí tam být domluva i se školami praktickými. A proč je vlastně lepší děti s lehkým postižením, mluvím laicky, omluvte prosím tuto věc, ale aby tomu všichni rozuměli. Proč je nutné děti s lehkým postižením separovat do praktických škol? Není přece jen lepší je zařazovat samozřejmě za příslušného nastavení pravidel, personálního nastavení do normálních škol? Pokud to bude zabezpečeno finančně, materiálně a personálně, tak samozřejmě v té základní škole, když toto vybavení bude, tak nikdo ani z petentů proti tomu nic nemá. To hlavní vystoupení, které je, tak je proti dehonestaci praktických škol, kdy oni svou práci dělají velmi dobře a jim vyčítáno, že se těmto dětem tam věnují. Pokud ten stav bude současný, tak za současného stavu to možné není právě z toho důvodu, že to dítě pak je víceméně v tom hlavním vzdělávacím proudu pokulhává, je vlastně v konečném důsledku poškozen. No, to zde také padlo na veřejném slyšení. Proč myslíte, že to předškolní vzdělávání zamezí tomu, o čem jsme se bavili, že tady v praktických školách nebudou děti, které tam být nemají? Tak je to především proto, že ten hlavní problém, který je v té první třídě, tak tam jde celá řada dětí, tak jak bylo i řečeno ve vaší televizi, s nějakou vadou řeči nebo se základními hygienickými návyky, které nemají. A právě to, když nemají ty základní návyky, nemají základní věci, které by měly mít, tak potom samozřejmě se stane to, že zaostávají a že vlastně nedostanou stejnou příležitost jako ty děti, které tyto návyky už mají. Pane Chládku, děkuji za rozhovor ve studiu ČT24 a zdravím do Senátu. Naschledanou. Naschledanou.